Ali za sebe, da ću pati s gresma, da je odtelo to. A dok sam se gledao, šestoj pat, ale telo to, bože, ja sam potřeboval, radši já samotný, nejenom hry, jo, některý videa, taky, prostě nějaký ty hudby, že jo, tu znáte, že dělám nějakou tu hudbu, která se mi tak udělám na to i videoklip, dá by se říct. Jako, Gatesville, tak to jsem něco dál, třeba. A taky do Binge Dave, určitě ty pál z Binge Dave, protože tam jsem přidával auta. Jo. To taky očekávajte, jo. Takhle jsem. Jak vidíte, tak tady máme jinou novou mapu. Už jsou dvě, ale jsou čtyři, tři. Je to Father's White. A je to cover. Je to cover mapa. Je to z té mapě, jo. Víc za mě za objekt, tak tam ocení, že má to ty kichy žufy černou. Takže my si dáme tohle. Počítačím Gizmo, tady druhu. To bylo to, že jsem nestíhá táčet, jo. Že jsem měl hlavně spousta nápadů, jak udělat další video, jo. Měl jsem hodně nápadů a hodně jsem se dal nějak kus, jo. Už je to baví, se dal nějak kus. Potom jsem se dělal ten svůj cosplay. Ještě jich chybí uši. Ty se jak zničili, že? A ještě potřebuju tu masku na oči. Už jsem se to zkoušel rábět, ale bylo to špatný. Hodně špatný. Bylo to ze špatného kartonu. Udělaný. Potřebuji Beagus i FNAF. To je ta otázka. Jsem zase tak dole, proč je to kurva mé. Jako Beagus? Slyší Beagus, jako že... Jsem tak se, no, kutu bude se já, že jo. Ale má to i různý ty, jako ty vášně se těžejí za tu vášně, protože pokud milenec ADM jsou si dostatečně zapilování, jak jsem to mohl vidět, tak jsem si řekl, jo, ale to bude mít mrát, kurá. Protože, jasně, jak říká Marec. Ale víš, že prostě už to, prostě, že jsou tady říká to tlaha těžký, když musí být z někým, tak je to těžký, když třeba jako, já jako takhle těžký, protože slyšel, se říká, aha, tady to je, ale co to zní? Že to nemohli být dřeko se už. A tak jo, dá se to pívat. To máme hojzo. Zbyt, tady jsou dvě zbraně. Tady dvě zbraně a to je ten Reaper, takže potom AMH tady s Geo Duty Modewafem zbraně, jejich málo. To. Musím nějaké i upgradeovat, myslím. Jo. To je lepší. Oh, damn, jo. A ty. Jo, vidíte, co to co je lepší, jo. Sigol. A X16. Tady jsme se jim všichni došli, když tam se čvrt. Vidíte, co to obsahuje. Jo, kostým tady tu. Pak má bude zásobník, kde se tam asi 6 nábojů a je to skvělý, jo. A vidíte, že se to ukazuje mířit se si také.
adaptando, gente. Gente, adaptando, velho. Não. Não, pessoal. Diego, velho. Eu sou um taque, é, pichê. Tá, não sei se você viu. Razer, ou o chefe, se tem a culpa melhor,
stejný a znají nejlíp. Slyšel to? Víte, to jsou na nejlíp, ale není vidět. Ty zase jak to ohojí? Já to taky svým takhle, ale víte, jak to ohlubí. Hej, jestli pokud se hájí mode Warfare, tak víte, že je to ohlubí. Jo, čas. Tak to ohlubí, bože, co to nedáme, že jo. Tyvo. A jestli mode Warfare má takový jako... Jestli Activision, to zavěš, že hele, když zahájí a tu zbraň, to znamená, že se to ohne. Ne, to se neohne, to vždycky. Jako, pokud zbraň mají za to, aby se to dal damage, tak je to to šoubování tam. Aby to drželo, on se to šoubuje a třídíte, jo? Má to takový význam, to zbraní, když to má půjď to na tu myč, tak to dáváte na to zbraní, zbraní, protože to je taky jako železný, jo. A ne, jestli se jako tu myč je tu, to je zde. A co? Takhle. Že můžu dát za tejdu, potom tady mám tu GTA 4, jo, postavy, za který já můžu taky hrát. Niko Bellic, jo, a pak je tady ta Makeová, že, to se můžu taky hrát. Man, Beric. To je batra. Vát. No, jestli tak asi posledně ty zájme. A tady jsou... To já se žijde, jak tam zase jich tady postaví. No, to jsou starý ještě. Je co aj na sektor, víte, to jsou ty starý. Zdejíš do kde jsou hlady? Poize. Něco toho hloutej. I to je, protože poize vím, že tu jako svídu. Nebo ti ne. Ale něco se to hloutej. Bufoli. Tyhle scény jsou různý postely, ale co jich málo. Vlastně, když ty mají všechno, jo. Je, co jde vydá, aby to bylo všechno. Taky, věc je všechno zatím. Don't you doubt? Don't try, baby. So don't try. Tomorrow is.